Ahoj, já jsem Jirka a právě mám za sebou první terapii, na kterou jsem šel, protože mě hodně trápilo moje omezení v komunikaci, ve schopnosti předávat nějaké svoje nápady, nějaké svoje vize a nevěděl jsem si rady, jakým způsobem na tom zapracovat. Jako každý táta, manžel, sourozenec, syn, bych chtěl s lidma mluvit, předávat svým dětem nejenom nějaké zkušenosti a vědomosti, ale pochopitelně i pocity a možnost o tom mluvit, nemít pocit, že pokud člověk otevře svoje vnitřní já, tak že se tím vlastně jako odzbrojí a je vystavený nebezpečí. A uvědomil si, že to bude znít jako klišé. Mě umožnila nahlídnout sám do sebe a to tak hluboko, jako se mi doposud opravdu jako nepodařilo. Vidět před sebou ten problém naprosto jasně, vidět příčiny, vidět důsledky, mít možnost prožít si věci, které nás v životě ovlivňují, které nás nastavují, mít tu možnost smířit se, přijmout a nemít to na sobě jako závaží. Pro mě neuvěřitelná úleva uvědomit si ve svých 50 letech, že to, co bylo, nemusí mít vliv na to, co bude. Ale zároveň může, a to je na tomto krásný, že je na nás, jak to vezmeme. Úplně jsem nevěděl, co od toho očekávat. Takže šel jsem do toho jako do dalšího kroku na cestě hledání a zvědomování. Můj zážitek z terapií je opravdu intenzivní, hluboký, silný. Je to pár minut, co mi terapie skončila. A absolutně nepochybuju o tom, že to význam má. A pokud máte něco, co si chcete srovnat, pokud hledáte způsob, který by vám pomohl, tak neváhejte. Za mě neuvěřitelný. Věřte mi.